Dobrý den, silniční kontrola, požádám o to předložení doklady předepsané pro provoz a řízení vozidla. Dále se zeptám, nějaké omamní a psychotropní látky před jízdou v průběhu jízdy nebyly v minulosti? U mě. Jaký? V minulosti. Co přesně? A kdy naposled? Kdy naposled byl pervitin? 2-3 dny zpátky. Teď kouřit nebudete, vystoupíte si z auta, uděláme dechovku a uděláme test na drogu. Jo. Pasterový zvuk provedení orientačního testu na přítomnost omamných a psychotropních látek. Podrobíte se? Ano. Takže já mám takhle si přijedu střela ty dva kontrolní vzorky. Na základě pozitivního testu na přítomnost pervitinu, tedy amfetamin, metamfetamin, vás vyzývám k podrobení se odborného lékařského vyšetření spojeného s odběrem žilní krve a moči v oblasti nemocnice Náchod. Podrobíte se?